Wow. Fů, tamhle taková ryba. Fuj, kde? Tamhle dole. A jo. No to jsou na ty ryby, já nevím, jak oni si dělají, takže to nalejou žár, ty vole. Taková pěna. Velice, ty vole, to tam museli vykrát celý jar, no. Mi to řekni, ne? A co? Dělej, ne? Ahoj. Stačí. Ne. Do prdele. Ty si musíš stačit, ne? Tak pojď spolu. Ahoj. Co to krásno. Jo, ty černobílý, tak hustý. No ne, asi tě. Zuzka, nenahrávej. Zuzka. A co prdele? Víš, tam musí mít ten dementní hlas. Respekt. Takhle. Respekt. Uh.